Majko, kedy dáš konečne prezu to naše auto? Zlatko, veď mi to nemusíš neustále dookola pripomínať. Idem teraz 3 týždne na turnus, vrátim sa, vymyslíme, prezujeme. Sklamal som ťa v tomto už niekedy. Tome, kdy už prosím tě prezuješ to naše auto? Se chystáme s Marketou v listopadu do Tater, to už tam může být docela kosa. Se neboj, listopadový Tatry dáš na letnech. Ak sú aj vám podobné diskusie povedomé, alebo to možno aj zvládate sami, no nemáte chuť na každosezónne prezúvanie pneumatik na vašom aute, riešení môžu byť práve celoročné pneumatiky od Continentalu All Season Contact 2. Jedná sa o minuloroční novinku a druhou generáciu oblíbených a velice dobře hodnocených celoroček, ktoré sú v mnohých ohľadech ešte vylepšené. Nutno samozrejme říci, že celoroční pneumatiky, a bavíme sa o jakékoliv značce, budú po každé určitým kompromisem a nehodí sa do úplne všech podmínek. Když tedy třeba máte rádi sportovní jízdu nebo v zimě jezdíte víkend co víkend do zasněžených hor, bude pro vás pořád lepší volbou přezouvání letních a zimních pneumatik. No, pro všechny ostatní, zejména tedy pro ty z vás, kteří se pohybujete převážně v městském provozu, mohou být tyhle Continental celoročky velice zajímavou možností. Podľa inžinierov z Continentalu má pneumatika vďaka vylepšenej zmesi veľmi dobré vlastnosti pri akejkoľvek teplote a poskytuje dobrú prilnavosť v každom ročnom období. A za pravdu im dávajú aj redaktori magazínu Autobild. Podľa testu z októbra minulého roka majú tieto konty presvedčivé vlastnosti v zimných podmienkach. Výborne brzdia, hlavne na mokrom povrchu, a hlavne majú veľmi dobrú životnosť a nízky valivý odpor. A z toho vyplýva nízka spotreba paliva, respektíve vyšší dojazd, čo bude určite zaujímavé napríklad aj pre majiteľov elektromobilov. A novinári v teste takisto pochválili veľmi nízku hlučnosť pneumatík. Pneumatiky mají samozřejmě označení M+S i 3 PMSF a tudíž se jedná o plnohodnotné pneumatiky v zimním období i z pohledu legislativy. To znamená, že s nimi můžete vyrazit klidně i na hory. No, jelikož je letošní zima, zejména tady v nížinách, již prakticky u konce, v pořádném sněhu jsem s těmito pneumatikami neměla možnost jezdit. No, v těchto předjarních teplotách tím na suchém i mokrém asfaltu rozhodně není co vytknout. Nehučí, nezvyšují spotřebu a cítím se s nimi bezpečně já i mé děti. Všechny mé dojmy z mého testování těchto pneumatik ale najdete v popisu videa. A stejně tak o nich napíše článek i Táňa, protože i ta si je nechala nahodit. Do kvalitných celoročných pneumatik sa oplatí investovať. Dostanete konzistentné vlastnosti s výnimkou úplných extrémov prakticky za každých podmienok a ušetrené starosti a peniaze pri prezúvaní, čo je za mňa celkom fér. Pokud tedy hledáte kvalitní celoroční pneumatiky s vyváženými vlastnostmi, s těmito od Continentalu jistě nešlápnete vedle, a zejména v případě, že s autem trávíte většinu času ve městě nebo jde o druhé auto v domácnosti, tak za nás takřka není o čem přemýšlet. A pokud se chcete dozvědět, jak dopadla naše podrobná recenze, když jsme tyto pneumatiky testovali, tak rozhodně klikněte na odkaz, který je uvedený dole pod tímto videem, a dozvíte se více. My vám přejeme hezký den a těšíme se na vás u dalšího videa. Ahoj! Ahoj! Modrý koník CZ. Průvodce těhotenstvím a mateřstvím.